Krásný podvečer, moc vás zdravím vás, kteří jste si natočili budík nebo hodinky, abyste stihli dnešní 17. hodinu, kdy v tomto čase výjimečně vysíláme rozhovor v rámci cyklu Ženy na LinkedIn. Mým dnešním hostem je vzácná žena Martina Šerýtrová, Mimóza, alespoň tak si říká uměleckým jménem, nebo tak se jmenuje její značka. Martina je sklářská výtvarnice a dnes nejenom, že budeme mluvit o tom, co dělá, ale také nám ukáže, co dělá. Martino, krásný podvečer, jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání a že jsi tady živě na LinkedIn. Krásný podvečer přeju taky všem, i tobě, Helčo, kdo se dívá, a děkuji, že jste přijali pozvání. Já jsem vlastně dlouho vůbec nevěděla, jak se jmenuješ, vůbec příjmení to vůbec. Já jsem prostě viděla Mimóza. Proč máš tady to slovo, co znamená a co bys chtěla, aby si lidi představili, když jim na mysl přijde tady to slovo Mimóza? Tak je to vlastně jednak název značky a jednak Mimóza je slovo, se kterým já se tak nějak stotožňuji, takže já se považuji za Mimózu, já jsem Mimóza. A vzniklo to tak, že jedna věc byla vlastně taková přesmyčka z mojí dlouholeté přezdívky. A druhá věc byla, že to tak hezky korespondovalo s tím směrem, kterým já jsem chtěla tvořit. A to je vlastně mimo osa. Čili mimo osu, mimo nějaké hlavní proudy, mimo prostě zažitá pravidla, módní styly, módní proudy. A i to prostě vyjadřuje nějakým způsobem moji oblibu vlastně v asymetrii, v organice. Takže mimo osa, mimóza. A hezky to i vlastně koresponduje s názvem květiny mimózy, která taky existuje, a to je zase taková návaznost na přírodu a přírodní motivy. A krásně voní. Já tady mrkám bokem, protože se dívám, jestli nás někdo nezdraví, a zdraví nás Kateřina Šubrtová. Krásný večer všem, kteří jste s námi. Pokud chcete tady v rámci živého vysílání Martině něco vzkázat nebo se zeptat, určitě pište, všechno Martině vyřídím a budu tady pravidelně mrkat, jestli něco nepřibylo. Martino, ty jsi správně řekla, že to, co děláš, je mimo osu, mimo to, co běžně lidé dělají třeba ve volném čase. Jak ses dostala ke sklu? No, tak v podstatě jsem se k tomu dostala tak, že jsem začala dělat něco ve svém volném čase. Bylo to vlastně původně koníček. A protože už vlastně v mládí jsem měla velkou oblibu v tvorbě čehokoliv, já jsem začínala vlastně s nějakým šitím, pletením a takovýma ručníma různýma tvorbama, ale k tomu sklu jsem se vlastně dostala až úplně docela dlouho v dospělosti a měla jsem oblibu v mozaice. Mně se strašně zalíbila mozaika a vůbec jako mozaikový cokoliv, stolky, všechno možné, co se dá jako polepit vlastně různě střepama, mozaikou, tak a když jsme dostavili vlastně dům s manželem, tak jsem si usmyslela, že bych si chtěla vyrobit mozaikový stoleček na zahradu, zahradní mozaikový stolek. No a protože jsem takový trošku jako detailista, perfekcionista, chtěla jsem to mít technicky zvládnuto, tak jsem hrozně hledala všude informace, tak abych to opravdu třeba lepila správně, aby to mi i vydrželo. A vlastně jsem zjistila, že ty mozaiky se dají dělat kromě keramických střepů z dlaždiček, což bylo takový nejznámější, taky ze skla. A to mě hrozně jako zaujalo, protože to sklo vlastně je jemnější materiál, lehčej se zpracovává a hlavně, co mě na tom zaujalo, bylo to obrovské množství a škála barevná a zářivost a jasnost těch barev. A to mě tak prostě uchvátilo, že jsem si řekla, tak já tu mozaiku si prostě udělám ze skla. No a ono to dopadlo tak, že já jsem chtěla malý mozaikový stoleček a místo toho vlastně jsem zjistila, že já potřebuju pracovní desku do pergoly, která měřila 80 cm na 3 metry. Takže jsem začala skládat mozaiku a takhle to vlastně dopadlo. No a k tavení skla nebo k tomu fusingu, k kterému se teda ještě dostaneme,
tak to vlastně vzniklo až postupně, až když já jsem zase nakupovala to sklo a materiál pro ty mozaiky. A aniž bych to předtím tušila, tak jsem zjistila, že vlastně ono existuje i ve verzi pro to tavení. A začala jsem zjišťovat, co všechno z toho jde dělat. No a v tu chvíli to bylo úplně wow, to mě totálně pohltilo, úplně mě to okouzlilo a vlastně mě to úplně spolklo. A prostě už nebyla cesta zpět. Začala jsem ten materiál nakupovat, zkoušet, vlastně zjišťovat, co dál jako s tou technikou a takhle to vlastně vzniklo celý. A který rok to asi bylo? Kolik let už si... No, tu mozaiku jsem začala dělat zhruba v roce 2009-2010 a takhle postupně asi od roku 2015 potom jsem už měla pec, kdy jsem mohla jako tavit a dělat ty fusingové věci. Vidíš, takže ty mozaiky, které sem tam ukážeš v příspěvcích, byly vlastně začátky tvého tvořivého působení. To je zajímavé, to člověk... No, ano, ty jsi teď řekla, ano, naučila jsem se kupovat sklo, pořídila jsem si pec. Ono jako, promiň, ono to zní docela vtipně, protože když člověk vyšívá, koupí si bavlnku, jehlu, plátno, ale ty tvoje předměty základní byly poměrně jinak rozměrové i cenové. To přece nešlo ze dne na den udělat. Určitě to nebylo hned, samozřejmě. Byl to velmi drahý koníček, nebo vlastně je to celkově vlastně nákladný do dneška, čím dál nákladnější, jako asi ve všech oborech tvorby. Ale samozřejmě to šlo postupně. Jo. Já jsem vlastně začala dělat ty mozaiky, pak když jsem teda chtěla začít s fusingem, tak jsem nejdřív prošla nějakými kurzy a ty věci, které jsem si třeba připravila, ty sklíčka a chtěla jsem je utavit, tak jsem je vozila k nějaký paní, která měla pec a byla ochotná mi ji prostě půjčit, pronajmout a ty věci mi vlastně utavit, ale zjistila jsem jako časem, že já vlastně tu pec hrozně potřebuju a chci, protože chci dělat další a další věci a jako vyvíjelo se to celý, takže já jsem potřebovala jak si postupovat v tom, jo, v té technice a jak jsem se učila daleko další a další věci, tak jsem chtěla dělat větší a větší věci, takže ono už to bez toho ani nešlo. No a tak prostě už jsem věděla, že tu pec chci a potřebuju, takže jsem na ní šetřila, až jsem si ji teda za 5 let koupila. A začala jsem v podstatě, pokračovala jsem v tom studiu, už jako v samostudiu té techniky, tím, že jsem vlastně to zkoušela, učila jsem se a vlastně i studiem informací ze zahraničních webů, kde ta technika je daleko rozvinutější třeba než u nás, tak jsem takhle jakoby postupovala dál a dál, až vlastně do dneška. A pořád jsem v tom procesu toho učení a zjišťování vlastně dalších možností. Mm-hmm. Já se přiznám, že jsem letos od tebe objednala pár kousků pod stromeček svým nejbližším ženám. A já ti za to moc děkuju. Předávala ten dárek, tak jsem říkala, to je věc, kterou speciálně pro vás vytvořila tady ta sklářská výtvarnice. Sama to navrhla, sama to vyřezala, upekla a dotvořila. A byly docela překvapené, to musím říct, že je to zaujalo. Já si totiž myslím, že my, když vidíme některé předměty, že si vůbec neumíme představit, co zatím vším je. Já vím, že ty si přinesla krásné předměty, které za chvíli ukážeme, ale pojďme předtím říct, jak ten proces vůbec vypadá. No, v podstatě, když si někdo představí sklo, tak většina lidí, asi když řekneme sklo, tak si většina lidí asi představí takový to klasický sklo hutní, co se vyrábí, to je ta nejčastější technika. Ale to moje sklářství je trošku technika jiná, specifická. Vlastně klasický skláři tomu říkají studená technika, ačkoliv vlastně ty výpaly se tam dějí v teplotách kolem 800 stupňů. A vstupním materiálem je vlastně plochý tabulový sklo. Není to vlastně sklovina, která se tahá z pece, na píšťale se fouká, ale jsou to plochý tabule skla o tloušťce třeba 3 mm. A ty se vlastně z těch velkých tabulí řežou, porcujou na menší, řežou, lámou, brousí se to různě, obrušuje a skládá se to k sobě a na sebe. Podle toho právě, jaký design chce se dosáhnout.
takže řeším barevné kombinace, řešíme tvary a tak dále a vlastně teprve potom, až je ten design poskládaný k sobě nebo ten výrobek, tak se položí do pece na desku a pustí se tam výpal, ten, který trvá třeba včetně toho chlazení kolem 20-24 hodin. A vlastně ta pec, když se zavře a pustí se ten výpal, tak pak už se vlastně do toho procesu nedá vůbec vstupovat. Jo, tam se naprogramuje vlastně teplotní průběh, který vlastně regulátorem ta pec sama udržuje a nemůžu tu pec vlastně otevřít dřív, než ona dochladne třeba na nějakých 40-50 stupňů, protože to sklo by jinak popraskalo, dostalo by teplotní šok. Takže vlastně tady ta technika jednak je vlastně daná tím, že všechno to zpracování probíhá za studená a pak už vlastně v peci všechno, co tam vzniká, se děje pouze teplotou, časem a vlastní vahou toho skla. Ať už se jedná teda o to tavení nebo potom tvarování dál, jakoby, co se dělá na formách, aby z toho vlastně byly potom tvarové produkty jako misky, ano, vázy. To mě zajímá. To se děje teda ve které části toho procesu? Protože ty právě, že jsou to plochy skla a pak konečný produkt je miska. Nebo miska, jo, tak. Ano. No, tam to právě se musí dělat na více výpalů, protože ten první výpal, který to utaví a vlastně spojí to k sobě, fúzuje to vlastně dohromady, tak ten proběhne na vyšší teplotu. Vlastně ten prvotní polotovar je placka skleněná. A teprve potom, když chci, aby z té placky byla miska, vázička, svícen, tak já musím použít formu, která je buď keramická nebo nerezová a na tu se vlastně ten plochý výrobek položí a musí se dát druhý výpal, který je třeba na nižší teplotu, má trošičku jiný teplotní průběh a vlastně až na ten další výpal ten výrobek získá ten finální tvar. Já trochu přemýšlím. Ty totiž říkáš, dá se to do pece, probíhá výpal. Ono to zní opravdu jednoduše, ale mě by zajímalo, existuje nějaká tabulka, kde by si přečetla, že pokud tam dám tolik a tolik skla, musí to být taková teplota, nebo jsi to musela všechno vyzkoušet a je to tvoje know-how? No je to tak, že vlastně každý fusingář má svoje know-how na tyhle ty teplotní křivky a existuje teda nějaký základní pravidla a nějaký základní přehledy, tabulky a teplotní průběhy od výrobce těch fusingových skel, ale má to ten háček, že to je opravdu jenom výchozí bod, z kterého my vycházíme a musíme zohlednit jednak vlastně, jaký typ skla používáme, protože každé sklo má jinou roztažnost. Skla s různou roztažností se nesmí kombinovat. Záleží na velikosti toho výrobku, na ploše, kterou zabírá a záleží vlastně na tom výsledku, který my chceme dosáhnout. Jak moc to chceme stavit, jestli chceme, aby tam zůstal reliéf, nebo chceme, aby se to úplně prostě slilo dohromady. A to všechno vlastně má na to vliv. A pak jsou tam ještě kroky v těch teplotních průbězích, který třeba ovlivňují, jak moc tam třeba zůstane bublinek, když se dávají více vrstev skla na sebe. A vlastně ještě i to, že když je tam víc výpalů, tak každý ten výpal může vlastně ve skle zanechat trošičku malinkaté napětí a vlastně, aby se to co nejvíc snížilo, to výsledné napětí, tak vlastně o to musí být každý ten další výpal pomalejší oproti tomu prvnímu, aby vlastně tam nedošlo k tomu, že to napětí překročí nějakou hranici a ten výrobek na konci praskne. A on může prasknout třeba ne hned, ale když je to špatně dochlazený, spěchá se na to, něco se prostě opomene, tak on může prasknout třeba až za týden nebo za měsíc. Takže ono to sklo opravdu jako má vlastní hlavu a jako opravdu člověk k tomu musí mít respekt, i když máme zkušenosti a jako třeba stává se to už málo kdy, že se udělá nějaká chyba, ale může se stát a někdy se ta chyba stane a ani třeba nezjistíme proč, třeba zrovna prostě žráli švestky a takhle to dopadne. Jsi úplně alchymistka, to není žádná sranda. Ne, ty jsi umělkyně, protože to už je to, že to jednak člověk
technicky nějak zprocesuje, ale taky potom už je v tom určitě i nějaká ta zkušenost, intuice, dar, že to prostě se krásně skládá do toho procesu. Já nevím, jak můžu jít daleko do podrobností, abych neunavovala posluchače, ale já tě dlouho sleduju už na LinkedIn, já hltám tvoje videa a mě tam třeba zaujalo, že ty vlastně kupuješ skla v nějaké barvě a ta pec nebo ten žár tu barvu může změnit. To mě fascinuje úplně. Ano, a někdy dokonce jako to ani předem nevím, jo? Tak protože ten výrobce ne všechny skla má, jako dostaneme k tomu tu informaci, ne všechny skla má tak důkladně asi zmapovaný, takže někdy se stane, že já třeba si myslím, že jsem koupila nějakou barvu a tu barvu použiju do nějakého designu a ono to vyjde úplně jinak. Jo? Jako příklad můžu třeba použít jedno sklo, já jsem to tam v jednom příspěvku kdysi dávala, že vlastně ono bylo takový mramorovaný krásně a bylo v tmavě hnědé barvě a vypadalo, že to bude jak dřevo, když se to vypálí. Jo. Takže teďka já jsem jako z toho vytvořila nějaký polotovary a dala jsem to do pece a tu pec jsem pak otevřela po tom prvním výpalu a to sklo z toho tmavě modrýho bylo, já vám to teďka názorně ukážu, já tady ten výrobek mám. To sklo z tmavě hnědýho bylo takovýhle, to je ono. Jo. To je úžasné, takže já si to právě pamatuju. Takže tady ale ty kombinuješ třeba u tohoto konkrétního výrobku, této mísy, kombinuješ skla, která mají podobné vlastnosti, aby mohly být u sebe. Já vlastně používám skla jenom vlastně jednoho typu, abych měla zaručeno, že všechny ty barvy budou prostě kombinovatelný, že to bude kompatibilní a ono se to vlastně u těch skel popisuje nějakým koeficientem roztažnosti, což jsou nějaké fyzikální, chemické věci, které taky je potřeba právě zohledňovat, a tím tady asi nebudu zatěžovat úplně, ale je to opravdu, je tam spousta různých fyzikálních, chemických faktorů, které se musí zohlednit a další věc je, že každá pec dokonce může mít trošku jako posun v těch teplotách a v těch výsledcích, takže je to i o tom vlastně mít odzkoušenou tu vlastní pec a mít zkušenosti s tím, jak ta pec to třeba dává, jo? Protože mám třeba 2 pece, jedna je maličká, kterou jsem začínala a pak jsem si pořídila větší a ty pece se v těch teplotách a v tom výsledku, který se tou teplotou dosáhne, se liší třeba o 30 stupňů, což je jako úplně jinde, že jo. Takže pak vlastně to je o tom testování a ty zkušenosti, než se vlastně zjistí, jaký výsledek můžeme čekat. Poslední otázka k tomu procesu. Která část toho procesu je pro tebe nejoblíbenější a ve které části si nejvíc napjatá? Co nemáš ráda? Tak nejoblíbenější bezkonkurenčně je okamžik otevření víka pece. A to je, když si člověk rozbalí dárek, protože tam se zjistí vlastně, jak dopadla ta x-hodinová příprava, všechno to řezání, skládání, připravování zastudená, než se to vlastně dalo do toho výpalu. A ve chvíli, kdy se otevře to víko, tak to je vždycky úžas, vždycky. Ať už třeba jako pozitivní nebo méně, protože ne vždycky to třeba dopadne podle očekávání, ale většinou už těch zkušeností, jako ty výsledky jsou dobrý. Takže to je vždycky úplně, to je slastný pocit, který prostě je odměnou za tu přípravu a za tu práci, protože to, jak to sklo se změní tím výpalem, jak se krásně zahladí, zaoblí se hrany, a i když ty barvy se třeba změní nebo zůstanou stejně, tak to je prostě, to je krása, to je odměna a už vlastně je vidět ten první výsledek, i když to ještě není vlastně konečný tvar, ještě to vlastně jde potom na ty formy, tak už je ale jako vidět, jak to bude vypadat. A je to prostě úžas. Takže to je asi nejoblíbenější okamžik. No. A ten, kde jsi nejistá? Nejistá.
Asi tam potom, když se musí třeba dělat, nebo když mám záměr, že chci dělat nějaký design, který musí být třeba geometrický a má to být přesný hodně. Tak tam někdy se stane, že třeba ten řez se nepodaří tak, jak člověk potřebuje, a když je to třeba o milimetr nebo 2 jinde, tak už je dost těžký to nějakým způsobem spravit, takže pak jako, když to nesedí a musí se uříznout nový kus třeba, jo, tak tam to člověka trošku jako štve, že vlastně se třeba někde o milimetr seknul a ono to k sobě úplně nesedí a my detailisti prostě jak potřebujeme mít tu přesnost a jak to potřebujeme mít skoro dokonalý, tak tam potom jako mě to trošku zlobí, že to třeba není tak, jak jsem si myslela, ale holt potom už je cesta buď opravdu říznout ještě jednou a uříznout ten kus znova, když to opravdu je potřeba, aby to tam ta geometrie prostě seděla, a nebo to prostě použít jinak a ten design třeba změnit, upravit, pokud to samozřejmě jako jde a ten záměr to dovoluje. Napadají mě další otázky, ale chci, abys ukázala, co jsi přinesla, a předtím ještě tu máš pozdravy od Anety Sičové, dobrý večer, a Renáta Juráčková píše krásný večer, milé dámy. Marti, co jsi přinesla ukázat? Pojď nám to všechno představit, máš prostor. Tak já začnu od nejmenšího a možná jednoho z nejoblíbenějších kousků, a to už třeba někteří tady budou znát, včetně asi tebe, Heli. Je to vlastně lístečková miska. Já jsem ji ze začátku, když jsem ji začala dělat, tak jsem říkala, že to je miska z lístka. A je to mistička, která se tak akorát vejde do dlaně. Taková opravdu na drobnosti, na šperky a je i trošku jako průsvitná. No to tady asi nebude úplně jako vidět, ale je to taková milá maličkost, na kterou se vejde pár oříšků, vejdou se tam prstínky na odležení nebo náušnice, než jdete spát, nebo na odložení čajového sáčku, čajová svíčka se tam dá dát. Je to prostě taková malá, milá drobnost. A tohle je vlastně design, s kterým já jsem ty lístečkové mistky začínala dělat. A pak jsem vlastně od tady té barvy přešla, že jsem začala dělat i další jako barevné varianty, takže vlastně dělám v mnoha barvách, i které samozřejmě neodpovídají přírodě, takže modré mističky, červený, zelený není problém. A pak jsem vlastně začala dělat tyhle ty misky ještě teďka vlastně nedávno v novém designu. A to je vlastně tady ten vyřezávaný okraj, já to ukážu takhle blíž. A to asi teďka můžu zrovna zmínit, že to je vlastně takový můj autorský designový prvek, s kterým jsem teda původně začala. Meandry, krásné. Skleněné meandry, tomu říkám, ano. A ten jsem začala dělat původně vlastně na těch větších produktech, na miskách a vázách. A teďka právě nově jsem ho zakomponovala tady do těch lístečkových mističek, takže to pak vypadá takhle i trošku jinak, jako moderní. Že ty minimalistické jednobarevné vypadají moc krásně. No. Já mám ještě spíš ten původnější návrh, ale to jsou teda moc hezké. Tak, to byly lístky. Teďka vám tady ukážu svícínek třeba. To je právě jeden z designů, který vznikají trošku jinak než vlastně misky, taky se to dělá vlastně na formě, ale je to ze 2 vrstev skla. Vlastně se nejdřív musí zatavit jedna destička skla v obou barvách, tak aby měly vlastně zaoblený okraje, a pak se to dává na formu vlastně tímhletím způsobem. Takže vlastně tím, jak se to nataví a změkne to sklo, tak ono si takhle vlastně lehne. Proto se tomu taky říká lehané sklo, protože ono si lehá vlastně na ty formy a i když se taví, tak leží, ale leží na té desce. Takže to je další možnost. Pak to samozřejmě krásně vypadá se svíčkou, když ty barvičky prosvítají. A dá se to použít i jako malinká vázička. A když si vlastně tady jsou fotce, myslím, s tyrkysovou barvou. Ano, přesně tak. No, to je ono. A když si vlastně ten svícen představíte ve větším provedení, tak je z toho váza. A ta váza vlastně vzniká úplně podobným způsobem.
má krásně organický nepravidelný tvar, je taková, já jim říkám rozevláté, protože oni vlastně mají takové měkké záhyby a vypadají trošku, jak když jsou měkké a vlajou prostě se s větrem a se vzduchem. A i tyhle ty vázy vlastně pak se dají použít jako svícen, protože i když se do toho dá svíčka, tak to vypadá moc krásně. A zároveň vlastně se s tím dá docela s fantazií hrát, protože když vlastně tady do toho dáte vlastně větší puget květin a tady z těch menších záhybů necháte čouhat jenom jednotlivé stonky, tak vlastně se s tím dá hrát s tím aranžováním květin a vypadá to tak jako velmi neobvykle a zajímavě. Jak to potom udržovat takovou vázu, kterou bychom měli běžně používat? No, je to v podstatě jednoduché, určitě to nebudeme dávat do myčky nebo nějakým způsobem celý namáčet, právě tam stačí vlastně dát voda tak do třetiny, tak aby ty květiny tu vodu měly a stačí vylít, vytřít, vyčistit ten vnitřek a výhoda je i ta, že vlastně tady ta spodní část není průsvitná, takže i když tam tu vodu chvilku máte a vytvoří vám to tam nějaký okraj, tak to vlastně vidět není a pak to snadno vyčistíte. Hele, to je chytré, to se mi líbí. No a další verze té vázy může být potom vlastně něco podobného, ale tady už jsou zase vlastně použité ty moje meandry. A ty, abych to teda vysvětlila, ty vznikají vlastně tak, že se ten okraj skla prořeže pilou, která má diamantovou strunu. A vlastně já to řežu tak, že to dělám opravdu od ruky, nepoužívám žádnou šablonu, nic, prostě tak, jak mi to jde z hlavy, tak vlastně ten okraj prořezávám a pak se vlastně musí na jeden separátní výpal tady ten okraj zatavit, tak aby i ten meandr měl ten okraj hladký, aby to bylo prostě zahlazený a pak vlastně to teda pokračuje na tu formu. Já ty meandry obdivuju a řekla bych, že to je prvek, který opravdu jde s tvým jménem. Po jak velké době té tvorby si na ty meandry přišla, nebo co tě k ním přivedlo? No, trvalo to teda poměrně dlouho. Já se musím přiznat, že já jsem vlastně pořád zkoušela různý designy. Líbilo se mi samozřejmě kombinování barev, protože já miluju barvy, takže jsem si hrála s těma barvama a různě jsem to prostě teda kombinovala. Ale měla jsem pocit, že pořád je to takový jakoby opakovatelný, kopírovatelný, že to není jako úplně takový můj rukopis. Takže jsem hledala něco, co vlastně bude můj rukopis, co mě bude nějakým způsobem reprezentovat a bude to rozpoznatelný. A vlastně jsem chtěla i jakoby trošičku narušit takovou tu zavedenou představu, že ten okraj skla musí být nutně rovný, hladký, musí být do čtverce nebo do kruhu, tak jak jsme prostě u toho skla většinou zvyklí, když miska tak je kruhová nebo čtvercová, ale prostě má většinou hladký, rovný okraj. A mně se právě líbilo tady to narušit, takže já jsem si hrála i s tím, že tam budou nějaký otvory třeba, že jsem to dělala různě ze střepů, což tak je ještě jakoby další směr, který třeba časem ještě víc rozvinu a dostanu se k tomu. Ale hlavně vlastně to bylo o tom, že mně se líbilo, že vlastně, když vám ještě ukážu jednu takovou misku, že vlastně můžu kombinovat sklo, stačí třeba jenom tón v tónu, bude to velmi minimalistický a jenom část toho okraje, takhle vlastně jako mimo osa asymetricky ano i ne, protože je tady část, je prořezaná, část není, tady taky, ale přitom je to symetricky na obou stranách. Takže je to opravdu jako minimalistický, ale přitom je tam ten prvek, který tomu dodává trošku na zajímavosti. A hlavně to byl asi ten zájem, můj záměr, který jsem tím chtěla trošičku jako naplnit. No.
Krásné barvy, krásné tvary. Mě by zajímalo, jak často jdeš do nových tvarů a do nových designů, nebo se spíš držíš toho, co už se ti podařilo, jenom experimentuješ třeba s barvami. Jak moc si v tomto, jak moc měníš ty zavedené způsoby a tvary a barvy? No, já si myslím, že zatím jsem ještě pořád nevyčerpala všechny ty nápady a ty návrhy, které mám v hlavě, co se týče těch meandrů. Takže já vlastně jsem zjistila, že mě baví ty meandry aplikovat pořád na další a další barvy a barevné kombinace. Takže já teďka jsem v takové fázi, že jsem dělala hodně vlastně série, které byly tón v tónu, třeba červená průsvitná s neprůsvitnou, že taky se mi líbí kombinovat vlastně kontrast toho průsvitu a neprůhlednosti, že to sklo vlastně transparentní propouští světlo a ten kontrast s tím neprůhledným vypadá velmi pěkně. Takže jsem spíš jako doteďka dělala ty barevné kombinace tón v tónu a dolaďovala jsem to jenom prostě lehce tím meandrovým designem. A teď jsem vlastně nedávno zveřejňovala asi ve 3 postech první nějaký vzorky nových kousků, kde ten meandrový design je použit taky, ale už jsou to takové trošičku odvážnější barevné kombinace. Už to není tón v tónu, ale jedna z nich tam byla právě třeba červená se smaragdovou. Jo, nebo prostě modrá tyrkysová s takovou medově jantarovou. A to jsou kombinace, které jsou strašně takový neobvyklý a z mýho pohledu jsou strašně zajímavý a hrozně mě to jako teďka zrovna táhne tím směrem, jako zkoušet právě tady tyhle ty trošku neobvyklejší kombinace i třeba možná pro někoho extravagantnější. Takže si myslím, že asi budu určitě ještě pokračovat i v těch designech mírnějších, ten tón v tónu, ale tady tyhle ty zajímavější kombinace mě taky hodně lákají a hodně si toho i všímám jako kolem sebe, když vidím třeba nějakou zajímavou barevnou kombinaci, která si třeba řeknu, tak to bych nečekala, že tyhle barvy budou vypadat takhle pěkně spolu a prostě někdy se to dá někde jako vypozorovat, že si toho všimnu a pak to vlastně zkusím s tím sklem, který mám skladem a vypadá to opravdu zajímavě. No. Já na těch miskách, které jsem dávala jako vánoční dárek, jsem měla ještě takový prvek, že tam byla jako kapka. To je zase něco dalšího, co zkoušíš? Jo, to je právě takový, to bylo vlastně na té listečkové misce, to byla jako kapka rosy. A byla to vlastně předem utavená dekorace jako pecička, která byla potom zase ještě separátním výpalem natavená na už skoro hotovou tu mističku. A je to v podstatě podobným způsobem dělaný. Můžu ukázat teďka ještě jednu ukázku tady. Mám tady misku, která právě nemá meandrový design, ale má takový relief. Když to ukážu trošku takhle. Je to krásně vidět, to je plasticky úplně krásně, nádherně. A dělá to takový dojem, jak když prostě na to vycákla trošku voda. Jo, když na to šáhnete, tak ono to je teda požitek i právě pro hmat, ať už ty meandry nebo tady tyhle ty reliéfy. A to se vlastně zase musí dělat ještě na další separátní výpal, kdy se vlastně předem udělá tady ta plastická dekorační vrstva a ta se potom na jeden další výpal natavuje už na nižší teplotu právě, aby to zůstalo plastický, se to nataví na povrch toho předpřipraveného skla a teprve pak na ten 3. výpal to jde potom na formu. Naše posluchačky sledující píší, Kateřina, jsou moc krásné, Renáta, překrásná tvorba, Janka píše, jsou opravdu moc krásné a Renáta dodělá. Červená se smaragdovou mě velice zaujala, elegance a energie.
Děkuji. Je to tak, že když my to vidíme na e-shopu, tak je to nějaký věm. Ale když ty to ukazuješ a otáčíš to v rukou a vidíme ten relief na světle, je to úplně jiný věm. Máš příležitost tuto svoji tvorbu i ukazovat lidem reálně nebo jenom přes e-shop? Určitě mám. Sice těch živých akcí, kde můžu vlastně nabízet a ukazovat svoje sklo, není nějak moc během roku, ale velmi dobrá příležitost je, vlastně jsou živé akce Křišťálového údolí. To tady zmíním, protože to je velmi zajímavá a pro nás tvůrce vlastně skláře hodně prospěšná platforma, která sdružuje sklářské subjekty severních a východních Čech, vlastně takových těch tradičních sklářských regionů, jako jsou Krkonoše, Lužické hory, Jizerské hory a i Český ráj. A dokonce Křišťálové údolí už se malinko rozšířilo i na polskou stranu Krkonoš. A vlastně ty sklářské subjekty zahrnují od úplně malinkatých vlastně jednotlivců, jako jsem já, přes sklářské firmy větší, různá studia, designéry, až vlastně přes sklářské firmy, sklářské školy i muzea. A vlastně pracuje ve spolupráci s agenturou regionálního rozvoje libereckou a připravuje pro skláře akce prezentační, vlastně propagační, tak, aby vlastně pomohli tomu českému sklářství trošku se zase pozvednout a dostat do povědomí lidí a ukázat, co všechno vlastně skláři v Česku a sklářské firmy umí. Takže to je velmi dobrá příležitost vlastně se zviditelnit i vlastně ukázat fyzicky vlastně, co vyrábíme, co děláme. A zdá se mi, že je to vlastně i čím dál oblíbenější a známější, protože je vidět postupně na těch akcích, jak se návštěvnost zvyšuje a jak už ti lidi prostě, když to viděli jednou tu akci, tak se jim to líbí a přijdou znovu a opravdu přijdou speciálně za tím sklem a nejsou to takový ty obecný prostě designové akce, designové trhy, ale vyloženě opravdu jdou za tím sklem, jdou za tou ruční tvorbou, takže to je opravdu perfektní a moc prospěšná věc. My teď vysíláme živě na začátku ledna, ale je možné, že nás někdo bude poslouchat třeba v únoru, březnu. Máš v diáři nějakou akci, kde tě třeba můžeme potkat v první polovině roku? Tak v první polovině roku vlastně Crystal Valley, což je teda anglický název pro Křišťálové údolí, pořádá jednak vždycky tradičně otevřené ateliéry před Velikonocemi. Jmenuje se to Velikonoce v Křišťálovém údolí. Když se podíváte na web crystalvalley.cz, tak vlastně tam je vždycky kompletní přehled akcí, které se chystají a myslím, že už teď je tam vlastně přehled na celý rok. Takže tam je možné se podívat. A v rámci tady těch Velikonoc vlastně jsou otevřené ateliéry a je tam mapa a jsou tam kontakty, jsou tam informace o tom, co kde, která sklárna vlastně nabízí, jaký má program, jestli bude mít otevřené dveře. Takže vlastně ta veřejnost může přijet přímo k těm sklářům a přímo se podívat do jejich provozů, prohlídnout si to tam, získat informace, nakoupit si, nebo prostě jenom si udělat výlet a prostě navštívit několik těch sklářských subjektů, co mají třeba v dosahu. No a pak asi největší akce je potom až v polovině roku, v prázdninách, a to sice teda není akce Křišťálového údolí, ale je to asi největší sklářská akce, která v tom roce probíhá, nebo aspoň pro mě třeba nejvýznamnější, a tam se teda účastním vždycky, a to je Křehká krása, která se pořádá v Jablonci nad Nisou a je na celé 4 dny. Vždycky je to čtvrtek až neděle
A to je opravdu velká akce i s módními přehlídkami, s účastí České Miss, protože tam předvádí módu, předvádí tam vlastně bižuterii jabloneckou a bižuterii vlastně i dalších firem z regionu, takže to je opravdu krásná akce a je to spojený i vlastně s kulturním programem, s hudebním programem a opravdu je to veliká přehlídka sklářů a šperkařů vlastně, co dělají bižuterii, asi největší v roce, takže na to a ty se máš třeba zájemce k sobě do ateliéru, je možné se třeba u tebe něco naučit? No, taky vlastně v rámci tady těch otevřených ateliérů já obvykle vymyslím nějakou možnost workshopu, na kterou se může veřejnost přihlásit, takže kdo má zájem si to nejenom třeba tu dílnu prohlídnout, ale i si něco zkusit vyrobit, tak když budou sledovat moje stránky nebo moje sítě nebo tady profil na LinkedInu, tak vždycky tam dávám včas informaci o tom, jak je možný se přihlásit a co třeba bude zrovna obsahem toho workshopu, který je nejbližší. A můžou si tam pak vyrobit buď to nějakou drobnou dekoraci, třeba před Vánocemi jsme měli možnost si udělat něco vánočního, nebo když někdo nechce to vázat vyloženě na to téma Vánoc nebo Velikonoc, tak si může vyrobit cokoliv jiného, na čem se domluvíme. A vlastně v průběhu celého roku já nabízím možnost vlastně se mnou spojit jakkoliv e-mailem, telefonicky, když někdo třeba chce se přijet podívat, zajímá ho to, tak je to jenom o tom se domluvit, kdy já mám čas, kdy ten člověk má čas a může přijet na prohlídku, na exkurzi úplně individuálně, je to zdarma, takže je to jenom na každým. Samozřejmě ten workshop potom je už naplánovaný s nějakou tvorbou, takže většinou ty workshopy jsou nějak lehce placený, ale na tu exkurzi je možný se na podívání domluvit v podstatě kdykoliv, jak kdo může, jak má zájem. Když jsme mluvili o tom, co tvoříš a když si ukazovala ty jednotlivé předměty, já se přiznám, mě se dostal ze vzpomínek obraz takových těch skříní se sklem, se skleničkami z 80. 70. let a říkala jsem si, tak tam by se asi Martina nevýjímala. Tvoje tvorba je z mého pohledu hodně solitérní. Ona prostě potřebuje prostor, aby vynikla. Děláš věci, které jsou užitkové, které mohou lidi běžně používat, ale zároveň takové, aby byly i ozdobou, aby byly krásné. Posílají ti třeba tvoji klienti fotky ze svých domovů nebo z prostor, kde tvé předměty instalovali? No, někdy jo, ale zase moc jich teda do dneška nemám. Ale je pravda, jak říkáš právě, že tady tyhle ty věci jsou přece jenom jako designové produkty a oni potřebují prostor. Takže i já to vlastně i nabízím jako na zakázkovou tvorbu, aby vlastně každý měl možnost si vybrat jednak barevnost a design a styl vůbec toho produktu, aby mu to právě domů ladilo. A pokud je to jako nějaká zakázková práce, tak většinou ty fotky nějaký dostanu, získám, ale pokud je to vlastně nákup nějak jako z e-shopu, tak málo kdy. To jako si třeba často koupí lidi i jako dárek, takže potom ani ty fotografie nejsou dostupné. Ale pokud je to třeba práce takhle zakázková, že to opravdu jako domlouváme a ladíme k interiéru toho klienta, tak pak jako je to radost pak, když dostanu ty fotky a jsem za to moc vděčná, protože vidět to potom v prostoru toho klienta je úplně něco jiného, než když to vlastně fotím na e-shop a je to vlastně vytržený jenom z toho kontextu.
A určitě samozřejmě, co se týče té funkčnosti, tak já, jak jsem praktik, tak já prostě nemám ráda věci, které jsou jenom vystavené někde ve vitríně, nebo nemám ráda. Jako nerada se o ně starám a jenom se na ně koukám. Takže já mám ráda, když ty věci můžu používat a dotýkat se té hezké vázy, a když si dávám ovoce na mísu skleněnou, tak chci, aby byla krásná a zároveň ji právě používám, je funkční, stejně jako ten svícen nebo jakákoliv jiná miska. A díky tomu, že to je sklo, tak sklo právě je na tohleto ideální. Jednak na to můžete dávat potraviny, není vlastně žádný problém, to nějak nesnášelo, je to všechno vlastně food safe a zároveň je to i jako dobře udržovatelný. Když jako nedoporučuju, samozřejmě jsou to designové věci, tak nedoporučuju dávat je jako běžně do myčky, i když mám vyzkoušeno, že takový ten jemný program třeba na skleničky to jednou za čas snese, ale samozřejmě jakoby s rozumem. Takže si myslím, že pro tu užitnost je to vlastně ideální materiál a tím, že to vlastně má nějaký designový prvek a nějaký designový zpracování, tak vlastně nám to může přinášet radost každý den a nemusíme tam mít takový ty běžné věci, co jsme si koupili někde v sámošce nebo v řetězci, ale může nám to dělat radost, můžeme tam mít právě kousky umění a designu a používat je běžně a vlastně mít z toho denně radost. A ty doma používáš co z toho, co nabízíš? Používám nebo testuješ všechno? Všechno. Používám svícny, používám vázy, používám táci, na kterých servíruju občerstvení, mísy na ovoce, v podstatě cokoliv vyrobím nebo chci si vyrobit i pro sebe, tak si udělám ze skla a používám. My jsme mluvili dnes o tom, jak tvoříš ze skla a měli bychom asi prozradit, že dnes vysíláme, protože v pátek ty jsi ve svém běžném zaměstnání. Můžeš nám prozradit, jaké je tvoje civilní povolání? Moje civilní povolání je zkušební technik. Takže já jsem vlastně pracuji ve zkušebnictví a je to vlastně technická profese. Mám to jako na plný úvazek, takže veškerá moje sklářská tvorba probíhá v mém volném čase. V podstatě to pořád probíhá jako hobby, i když to mám jako vedlejší činnost, ale je to prostě taková moje radost, která trošku kompenzuje to pracovní vytížení v technickém směru. A zase naopak si myslím, že v profesi toho technika a to technické založení mi pomáhá i v tom zvládnutí vlastně technologie procesu tvorby toho skla, protože tam to bez těch technických znalostí to taky nejde. Takže máš práci, máš tady tu tvorbu, ale tím, že děláš umělecké předměty, nedovedu si představit, že bys neměla něco, co tě těší, co tě inspiruje. Tak co těší Martinu, když ani není v práci, ani není v dílně, netvoří? Tak já moc ráda chodím do přírody, sice moc času teda vzhledem k tomu vlastně, co všechno dělám, mi nezbývá, ale když opravdu potřebuju vypnout a odpočinek, tak je to pro mě asi nejlepší způsob. A vlastně tam nacházím i inspiraci, když si představíte znovu moje meandry, tak vlastně je to jako když se koukáte na okraj lišejníku nebo nějakých dřevokazných hub, mechu nebo něco takového. Mám moc ráda třeba právě takový ty makrozáběry na různý přírodní detaily, které mě taky inspirujou. Voda, že jo, jsme tady koukali na tuhletu misku, že jo. Takže to je další, jako voda v přírodě mě totálně fascinuje. Já vždycky kamkoliv vyrazím, tak na výlet nebo na víkend, tak já prostě všude hledám potok, říčku, vodu a mám to moc ráda. No a jinak mě vlastně baví i běžné věci, jakoby když peču v peci sklo, tak mě baví i pečení jako doma v kuchyni, vaření a takovéhle věci. Takže
běžný činnosti, ale většina těch věcí, co mě baví, se stejně týká tvorby, takže mě třeba i zajímá tvorba z jiných materiálů, tvorba jiných tvůrců, co dělají, takže moc ráda sleduju i procesy jako od jiných tvůrců a ráda i od nich nakupuju, protože to dokážu ocenit, jak to vzniká a takže tohle to taky moc ráda sleduju. Marti, kde všude tě najdeme? Jaká je tvoje adresa na web? Na kterých sítích si? Kde tebe a tvé meandry můžeme obdivovat? Takže tady na LinkedInu mě najdete pod mým jménem Martina Šrýtrová, potom jsem na Facebooku a na Instagramu jako Glass Mimosa, Glass s Mimosa. A no, to je asi všechno. A webovky, tak webovky jsou www.mimosa.cz. Je tam vlastně moje portfolio a zároveň je tam i e-shop. To jsem se právě chtěla zeptat, co běžně je možné u tebe objednat, nebo to se objednávají hotové kousky, nebo je to zakázková výroba všechno? Tak to, co je na e-shopu, tak to jsou vlastně hotové produkty, které už mám vyrobený a většinou teda, pokud mám nějakou kolekci nebo sérii, teď je tam zrovna, myslím si, jenom jedna, protože mě vždycky teda hrozně trvá, než když něco vyrobím, než to zase nafotím a dostane se to na e-shop, takže daleko dřív to uvidíte spíš na těch sítích, pokud mě budete sledovat. Ale jsou to vlastně už teda hotové věci, z kterých můžete vybírat. Dá se i vlastně, pokud je to nějaká kolekce nebo série, tak je to prodejný jednotlivě, takže každý si může vlastně sestavit i svoji sadu, pokud si z toho vybere, anebo prostě zakoupit ty jednotlivý solitéry. Co je jinak jakoby v nabídce, pokud si někdo nevybere z toho, co je hotovo, nebo potřebuje právě naopak doladit to do svého interiéru, aby mu tam ladily barvy, aby to šlo stylově, tak ideální je oslovit mě pro zakázkovou tvorbu, což samozřejmě je možný domluvit, je to právě možnost spolupráce i pro nějaký designový, interiérový designéry, interiérový studia. Jsem schopná vlastně navrhnout a mám to moc ráda, je to moje prostě oblíbená činnost, když můžu vlastně navrhnout ten design a barevnost přímo pro konkrétního klienta a pro ten konkrétní jeho interiér, tak, aby to tam opravdu ladilo. Protože dovedete si třeba představit, když si koupíte jednu vázu nebo jednu mísu a teďka k tomu nemůžete sehnat ladící svícen nebo cokoliv k tomu chcete dalšího. A to vlastně ta zakázková tvorba umožňuje vlastně nadiktovat si a prostě přát si jednotlivý kusy v různých velikostech, v různých tvarech, v barevnosti, která vám tam bude ladit a můžete si vlastně objednat nebo na zakázku nechat vyrobit přesně ty kusy a počet kusů, který potřebujete, abyste si třeba vybavili celý prostor, celý byt, aby to bylo vlastně propojený. Takže to je úplně ideální prostě pro mě tvorba, kdy můžu vlastně přímo na míru tomu klientovi a tomu jeho interiéru nebo tomu prostoru, protože to sklo se dá samozřejmě umístit i do exteriéru, tak ideálně na míru tomu prostoru a dělám to i tak, že buď to vlastně mi ten klient poskytne fotky toho prostoru, a nebo pokud je to v dosahu, tak se můžeme sejít i osobně a podívat se, jaký by tam bylo nejlepší, vybrat barevné ladění. A pak dělám i to, což si myslím, že jako je opravdu taková výjimečná péče o klienta, kterou já mám moc ráda, že vlastně vyrobím předem vlastně vzorky skla, utavím, tak jak mám jako návrh toho designu a těch barev, tak utavím předem malinký vzorky toho skla a ty vlastně zašlu tomu klientovi nebo nějakým způsobem předám, aby on měl možnost posoudit tu barevnost přímo v tom prostoru, kde je, protože ono to samozřejmě na dálku může zkreslovat jak na monitoru, tak třeba fotky. A navíc je tam i vlastně ten faktor, jak jsme se bavili, že to sklo v peci změní barvu.
Takže vlastně já si vyzkouším, jak to bude utavený vypadat a i ten klient má šanci vlastně si to prohlídnout, tu barvu, jak to bude vlastně i v těch světelných podmínkách jeho interiéru vypadat a pak vlastně to podle toho ladíme. Takže to si myslím, že je taková jako moje výjimečná péče o toho klienta, kterou já poskytnu. Velkorysá. Marti, když by někdo chtěl vyrobit něco na zakázku, s jakým časem má počítat, aby třeba si neřekl, chci něco na zakázku, potřebuju to za měsíc. Myslím, že toto by tady mělo taky zaznít. Určitě měsíc je krátká doba a já si na zakázkovou tvorbu, samozřejmě podle rozsahu teda těch věcí, tak většinou je to tak 2 až 3 měsíce. Protože nejde o to, že by to třeba tak dlouho trvala ta tvorba, ale je potřeba vlastně udělat ten návrh designu, vyladit barvy, právě vyrobit vzorky a hlavně, pokud nemám skladem materiál v těch potřebných barvách pro ten design, tak já musím ještě vlastně osobně dojet do velkoskladu a nakoupit vlastně ty potřebné barvy a potřebné materiály. Takže opravdu je potřeba počítat s tím, že ty 2 až 3 měsíce na dodání zohlednit. Poslední otázka bude za chvilku, mám tu ještě otázku v chatu. Kateřina se ptá, je možné vidět vaši tvorbu v Mánesu? Ano, to jsem vlastně chtěla taky zmínit. Teďka je aktuálně, vlastně probíhá výstava v Malé síni Galerie Mánes, která teda začala už v listopadu, probíhá od 26.11. a potrvá teď až do 25. ledna. Takže ještě máte docela dlouhý čas na to se tam jít podívat. Je to teda výstava společná, více umělců, většina z nich jsou to výtvarníci tvořící nějakou technikou obrazy a já jsem tam vlastně asi jediná zástupkyně, která tam má skleněné výrobky, takže mě tam reprezentují 2 skleněné mísy a jsou to vlastně i mísy, které mají ten autorský meandrový prořez. Tak kdo máte blízko, běžte se podívat. Moje poslední otázka. Marti, co bys chtěla letos zkusit, nebo vidět, nebo vytvořit, nebo se naučit? Máš nějaké přání takové, nebo si dáváš vůbec přání před začátkem? Já ten leden úplně jako nepovažuji za měsíc, kdybych měla si dávat nějaký přání, vize nebo předsevzetí, protože já většinou jsem v tom lednu ještě v takový jakoby zimním spánku, v takový ty odpočinkové fázi, ale přemýšlím spíš tak jako obecně, co bych do budoucna chtěla, jak bych chtěla pokračovat. A jedna z věcí je, že bych chtěla jako více to sklo tvořit právě v kolekcích, protože jsem zjistila, že daleko samozřejmě solitér může být, někomu to stačí, někdo potřebuje naopak i ten jednotlivý kus, ale mě velmi hezky jako ladí, když vytvořím kolekci více kusů a každý si z toho vlastně může i vybrat. Buď to si koupit ten jednotlivý kus, anebo si vlastně vybrat jednotlivý kusy a z toho si sestavit sadu, která jemu vyhovuje. Takže určitě bych chtěla pokračovat v sériích a v kolekcích, kterých zatím nemám nějak moc, takže si myslím, že pořád tam prostor je. A další věc je to, co už jsem zmínila, vlastně pokračovat v tom designu ještě v těch neobvyklejších barevných kombinacích a dál mě láká i jakoby větší rozměr těch produktů. Takže si myslím, že mě to táhne tam, že bych chtěla dělat ještě větší než rozměr než tyhle mísy. Samozřejmě jsem teda limitovaná prostorem a velikostí pece, ale pořád tam ještě nějaká rezerva je, takže mě láká taková ta
opravdu vznešenost a využít tu vznešenost toho skla, protože ono samo o sobě je velmi jako, samo o sobě je velmi noblesní materiál a vznešený, takže vlastně dát mu i tu velikost a ten prostor, aby prostě vyniklo v té ploše na těch větších výrobcích. Ukázali jsme všechno, co si dnes přinesla? Ano, a na závěr tu mám ještě takovou legrácku, aby bylo vidět, že vlastně to nejen tady tohleto barevný, krásný vitrážový sklo umělecký jde zpracovávat, ale třeba se dá udělat něco zajímavého taky z běžného skla, ať už okenního, anebo prostě takhle použít lahev od vína, z které je vlastně udělaná miska. To mě zaujalo. Já jsem si říkala, Vinařský kraj to možná cení. No tak jako možná Vinařský kraj, jo, ale konzumenti dobrého vína asi ne, protože se tam toho moc nevejde. Je to pravda, že se tam toho moc nevejde, zase ono je to určeno vlastně, že si dáš k tomu oříšky třeba, anebo svíčku a budeš na tom jakoby servírovat. A ještě hezká finta je v tom, že ono se to dá opravdu odšpuntovat a to hrdlo je skutečně funkční. Takže něco málo se tam vejde a když se to zašpuntuje, tak vlastně tam něco málo může být a ještě to slouží jako miska. Dobrý. Máš to na e-shopu? Já to pošlu tohle kamarádu. ne, to je vlastně takový vlastně z těch začátků, to vlastně je věc, kterou kdo dělá fusing, tak to dělá skoro úplně každý, protože na tom vlastně nic moc není, vyprázdnit lahev a nechat ji v peci lehnout. A akorát právě moje je tady ta finta s tím funkčním hrdlem, protože to běžně vlastně takhle jako otevřený není. Takže tady ukážu třeba Martiny. Takže protože když to samozřejmě nechám v peci lehnout, tak to hrdlo by se sploštilo a nebylo by znova použitelný. Takže já mám svoji fintu, jak to udělat. Právě jsem chtěla říct, ne, že to prozradíš. To neprozrazuj. Takže to je jenom taková legrácka na závěr, že se dá vlastně na přání zpracovat ledasco, i třeba lahvový sklo. U nás se lehají lahve do archivu, ale ty se tam pokládají plné a třeba aspoň na 5 let. Tak možná by bylo zajímavé některým kamarádům poslat, že můžou ležet i jinak třeba na stole s nějakými pamlsky. No to se mně moc líbí. Děkuju. To jsem nečekala. Já jsem si myslela, že jsi něco zapomněla ukázat, ale to jsi mě teda teď dostala. Děkuju. Tak to je jenom tak pro pobavení, že jdou dělat i takový legrácky, které nejsou úplně třeba umění, ale dá se z toho taky vymyslet další design. Já mám pak ještě třeba varianty, kdy je stavených více těch lahví dohromady, takže se z toho dají dělat i větší táci a vymýšlet ledacos, takže pokud se někdo něco na takové vtipné servírování třeba na zahradu, na terasu, tak, nebo třeba pro vinné sklípky, je to takový jako dobrý téma, tak se dá udělat opravdu na zakázku ledacos. Už jsem i řezala kus demižonu. To si dovedu představit. Martino, moc ti děkuju za tvůj čas, děkuju za tvé poutavé vyprávění i za to, že si přinesla své nádherné výtvory, kusy, které máš u sebe v ateliéru i na e-shopu. Já ti moc přeju, abys měla zdravé ruce i záda, abys měla vždycky dost času na to mít možnost se tvorbě věnovat, ale taky čas na to jít do přírody a sbírat inspiraci. A moc se těším na všechna tvá další videa a fotky tady na LinkedIn. Přeju ti, ať se ti daří a dobrý nový rok. Ahoj. Já moc děkuju za pozvání a za milý rozhovor a budu ráda, pokud to někoho zaujalo, když mě bude sledovat dál a budeme v kontaktu. Moc děkuju a přeju krásný večer. Mým hostem byla dneska Martina Šeritrová, sklářská výtvarnice Mimóza. Hezký večer.